pojďte, ať to vidíte. Vysujte, vy jste pokusní králíci. Tak pojďte, není času. Musíme začít. Vidíte vedle mě shromážděné vědecké kapacity. Já bych vám chtěl jenom říci, že tady toto znovu je plazmový dysplaziometrický teleportační transportér časem, neboli stroj času. Díky tomuto unikátnímu a geniálnímu a naprosto průlomovému vynálezu našich předních vědeckých kapacit přeneseme, nebo chcete-li teleportujeme naše novomanželé svět v čase, abychom s nimi znovu mohli prožít několik naprosto zásadních okamžiků, které formovali a deformovali jejich vztah. Takže já bych poprosil tady mé kolegy, naše asistenty ve spermatizační kombinézách, aby se připravili a nasadili jim obojky a napojíme na vysokofrekvenční generátory nezbytné pro úspěšnou teleportaci. Tak, přátelé, je to tady. Ano, media, musí snímat. Držte si to u pasu, nebojte se si to chytit u pasu, to budete potřebovat. A prosím vás, já bych vás poprosil, abyste se postavili zde, tady, jako vy dva. Přátelé, a teď to přichází. Prosím o klid. Dlouho očekávaná chvíle právě nadešla. Na můj pokyn skročte a teleportujte se. Teď! Opět prosím! Ale co mě celé vědecké obci jsou celý a drží pohromadě. Nedajte taky. Na to, že jejich těla byla rozložena na jednotlivé atomy a znovu složená, vypadají velmi dobře. Dokonce řekl bych mnohem lépe než předtím. Zbyňo, ty nemáš předkus. No, přátelé, jsme připraveni, vydáme se na fantastickou cestu zpět časem. Počkejte, já si to tady upravím. Tak. Takže, prosím, postupte sem ke mně. No, pojďte. Ještě kousek. Tak, a přátelé, nacházíme se v Irsku. Překvapivé, že? A jsme u první životní mety Niky a Zbyňka. Stalo se to v Dublinu na koncertě Metaliky. Právě zde Zbyněk poprvé uviděl Nikitu v davu jásajících faninek nahoře bez. Sledoval jí vlhkým pohledem a jeho lascivní rty se nalily krví. A Zbyněk začal se nekoordinovaně a freneticky třást. Nikita v domnění, že tančí, mu opětovala pohled. Prohodili pár zdvořilostních frází, které naštěstí obsahovaly také důležitou otázku. Při rozhovoru oba totiž zjistili, že nejsou pouze ze stejného kraje, ale že oba znají stejného člověka. Člověka s velkým P. Jiskra přeskočila právě ve chvíli, kdy se Nika zeptala Zbyňka: ty znáš Bayera? A Zbyněk odvětil: ano, znám. A jdeme dál, přátelé, máme za sebou seznámení. Pojďte. Pojďte ještě kousíček, budete to vyčítat těžší. Pojďte ještě kousek. Zvyšku, neboj se, nespadne ti to. Tak. A přátelé, svatého Patrika, který vám hraje tradiční irský tradicionál. A já bych vás poprosil, já vám k tomu něco řeknu, poslouchejte mě. A pokračujeme dál. Značná část společného života těchto dvou mladých lidí se odehrála v Irsku, zemi svatého Patrika, a není tajemstvím, že společně sdíleli osudy jako levná pracovní síla z východní Evropy, prošoupali nejedny boty na tvrdé podlaze irských pubů při obsluze výskychtivých štandastů. Svatý Patrik vám hraje a vy si pěkně zamančíte. Takže jeden na to ukažte, jak víte. Vzpomeňte si na ty tady ne. Ano, perfektní. Tak, výborný, fantastický výkon. Posilněte se pravou skotskou whisky, skotskou irskou, po tunelu. Tak, na zdraví.
přátelé, a jdeme dál, takže natáhneme to ještě kousek. Dostáváme se dál časem, ty nezaostávají. Nevrací se zpátky do Edesgrad, tak má už se nevrátí. Tak, stop. A přátelé, dneška si kromě počasí Jirka vystřídali tropické teploty a vidíte tuto mladou thajskou tanečnici. Ano, neplete se. A další důležitou metou v životě našich dvou telereportérů byl pobyt v exotické zemi. Zde se společně potápějí nejen jeden do druhého, ale také do hlubin mořských. Naše mladá nezletilá Asiatka vám jako upomínku na tyto chvíle nasadí nezbytné náčiní. Ej, no to je ne. Ups. Dám mu zabrat. Tak. Ano, přátelé, máme za sebou Thajsko, výborně, perfektní. A jdeme! Pojďte, já nastahujem to a máme tady. Výborná vratučů vlastní, se nemohla vítat Zbínek s čističkou zástěrou rozloučit a odjeli společně do Krkonoš. A koho to tu vidíme? Teplý pozdrav z Krkonoš, posílám Krkonoš. Jak je už dalším, čekám vám vidíte, dávám vám skipasy na společnou cestu životem a jako dar dávám půlku Šumavy. A dostáváme se do cíle naší fantastické cesty. Do cíle naší fantastické cesty se dostáváme, přátelé. Je to neuvěřitelné. Na jeho konci vidíme barák na Pezináři, hospodí dotýká se hvězd a žába. Stejný to důkaz teleportace jedničké. Takže pojďte sem, zbytku, chyťte koleček, pojďte, ale musí tak, pojďte třeba, když si takovou ptáka ještě určitě nevídám, tak. A nyní se vracíme zpátky do reality, prosím o potlesk! Docházíme a jsme v realitě. Prosím vědecký tým, aby políbil s Karibčany a pogratulovali, protože jsme to nestihli. Tak děkujeme moc všem a budeme se těšit brzy na shledanou. Ty jo, Patriku. Vidíš všechno? Teď šlo za trávu. Tak jdeme na připítek na Reky, jo? Prosím vás, technická, všichni si berte přípitek, když ho prý nebude roznášet, tak abyste nečekali, nebo byste se nedočkali. A všichni na Rekovice. Jo? Alkohol je na Rekovici. Prosím vás, a na parkovišti hned po přípitku bude hromadná fotka před Rekovicema. Takže jakmile se napijete, tak ven a jdeme se fotit. Pan kameraman tady mě úkoluje, jo? Není můj vynález. Mají mnohem lepšího trpaslíka jak v Jirsku. Musí být Írové teďka z toho trošku pád. No, ani to nebolelo.
Dobré? No, klidně budeme času. Ne, to upadá. Máš ty běž tam, to znamená. Můžeme projít branou času? Běž, to mládnou. To mládnou, to mládnou. Mluví jako halus. Fresh air?